Krásný dobrý večer, vážení přátelé. Vítám vás opět u našeho živého vysílání. Dnes jsme si zvolili téma, které je tedy natolik silné, že ještě než jsme ho začali vysílat, tak YouTube nám vyslal varovné signály, že co to je za název toto a že nás bude bedlivě sledovat. Takže doufejme, že přesvědčíme YouTube, že toto video je o psychologii, o psyché a tak dále. No a samozřejmě jsem si k tomuto tématu vlastně psychopatologické a vlastně psychopatologické vztahy a vztahy s psychopaty pozvala odborníka pana Vojtěcha Lusta. Krásný dobrý večer, já vás vítám v našem vysílání. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem tady velice ráda, že jsme tohleto nastínili, protože o vyšinutých lidech nebo vyšinutých vztazích nebo o toxických vztazích já často hovořím ve svých streamech. Nicméně je to samozřejmě z pohledu člověka, který prožil a může mít ještě nějaké zbytkové emoce, ale vy jako člověk, který se zabývá tímto, tak nám jistě dobře poradíte. A moje první otázka je v podstatě, jak poznám takový vztah, nebo vlastně proč to téma je tak důležité? Proč vlastně vy jste zvolil na úvod našeho tady povídání, doufám, že se třeba uvidíme vícekrát tady na vlnách transformace spolu, proč jste zvolil zrovna tohle téma? Proč je tak důležité v tuhle chvíli nebo vůbec celkově? Protože když pracuju s klienty, tak se vlastně velmi často setkávám s tím, že lidé touží po šťastných vztazích, ale vlastně ten výběr udělají tak, že ten vztah v podstatě třeba není ani možný jako vytvořit šťastný. A pak ta obrovská energie, kterou vkládáme do toho, aby ten vztah se nějak napravil nebo uvedl aspoň do snesitelných podob, je prostě obrovská. Takže si myslím, že je velmi důležité věnovat se tomu, aby lidé věděli, čemu se vyhnout, jak, na co si dát pozor, co je důležitý při výběru partnera nebo partnerky, aby vlastně nebyli potom překvapeni, protože jako někoho dostat tady z těch jeho stavů je v podstatě, myslím si, velmi obtížné. Tak velmi obtížné. Já s ním mám tedy dobré zkušenosti a vlastně, když jsem žila 4 roky s mužem, který takzvaně hulil 20 jointů denně, tak jsem potom ke konci vztahu jako vyhledala vlastně psychologickou pomoc a prostě paní mi řekla, tohle není k žití, běžte pryč od něj. No a jako v podstatě mě jako dokopla k tomu, aby jsem to udělala. Tudíž skutečně pojďme si zkusit trochu definovat třeba to, co je tedy psychopatickým vztahem nebo vztahem s psychopatem a vlastně co my třeba i běžně přehlížíme a je to toxické, i když my třeba někdy to nevidíme a vnímáme to jako normální. Já si myslím, že důležité je uvědomit si vlastně, jaký vztah chceme tvořit. Pokud chceme tvořit partnerství, to znamená rovnocenný vztah mezi mužem a ženou, nebo prostě rovnocenný vztah, tak zaprvé bychom se měli vyhnout jedincům, kteří nás chtějí ovládat. To je jako první krok. Jakmile nás někdo chce řídit, ovládat, určovat, jak máme žít, tak to je asi vlastně nějaký první takový počáteční signál. Současně si myslím, že jsou to jedinci, kteří nás chtějí zachránit. Že se rozhodnou, že my jsme tak slabí, špatní, prostě nevyvinutí, že oni, když se budou nám věnovat a my budeme poslouchat ty jejich návody na život, tak z nás udělají lepšího člověka. A to si myslím, že to je okamžitě dát zpátečku, jak říkal jeden můj kamarád, říká, okamžitě opustit. Ovšem, pak nastává situace, kdy třeba my sami jsme těmi, kteří chtějí zachraňovat někoho jiného. A tady potom už je potřeba ta velká bdělost, abychom vlastně sebe byli schopní v rámci toho sebenáhledu tedy ohodnotit. Jakmile totiž začneme druhého vnímat jako slabého nebo prostě zraněného, tak v ten moment nad ním my si vytváříme něco, čemu bych říkal nadvláda. Jo? Dva pojmy, bezmoc a nadvláda. A když vlastně takhle přistupujeme k vybranému jedinci, tak rozhodně s ním nemůžeme vytvořit partnerství, protože ho považujeme za slabýho, méně cennýho, když to jo, jako hodně tvrdě označím. A
to nikdy nebude rovnováha. Takže někdy to nebude vzájemně naplnitelný vztah. Jak tohle vlastně vzniká, tyhle ty kompenzace, že člověk má zapotřebí vytvářet vztahy, které nejsou vlastně vyvážené? Já si myslím, že to může. Jedna ta teorie tvrdí, že to vlastně jsou jakoby dvě podoby našich dětských obran. Jedna z nich je takové, ono se tomu říká vychované dítě, já tomu říkám ochočené dítě, jo? Že vychované, ochočené. A druhá pozice je takový vzdorující jedinec. Oni vlastně, ten vychovaný se snaží vyhovět. Vyhovět tomu druhému. Je takový v té submisivní pozici a naopak zase ten vzdorující, tak ten má jako tendenci být ten, který vládne, určuje, jo? Je furt ve vzdoru, nespokojený a myslím si, že tyhle ty dětské obrany se dost často uhnízdí v naší psychice a zůstávají tam někomu víc, někomu míň a podle té míry by se dalo pak jakoby poznat ta jakoby patologie vztahu, když to takhle vezmu. A proč si tedy ženy, třeba některé, neustále nacházejí stejné typy mužů, například i násilníky anebo alkoholiky? No, zrovna s těma násilníkama je to takový zvláštní vzorec chování, že většinou žena, no tedy, a nechci jenom o ženách, protože jsou to i muži, jo, jako obecně nějaký jedinec, který si nenaplnil svoji životní potřebu bezpečí, není schopen ji zajišťovat, tak si velmi rád najde jedince, který působí nebezpečně. A on se domnívá, že když má vedle sebe nebezpečného jedince, kterého se ostatní leknou, tak vlastně on bude v bezpečí. Akorát si neuvědomuje, že taky v tom nebezpečí je on sám. Jo? Takže tam je takovýhle, jako jeden z možných výkladů by mohl být třeba tenhle, proč si to ty jedinci hledají. A je tam ještě druhá část, proč se to opakuje? Proč to vlastně tyhle ty negativní zkušenosti opakujeme? Je, že způsob našeho svádění vydrží jenom psychopat. Jako příklad, jo, že když... Příklad, určitě. Když si představíte, že budu vyděšený a budu se všeho bát, tak psychopata to bude lákat. On bude mít přesně ten svůj pocit, že je mocný a vlastně bude mít tendenci se mnou spojit. Kdežto kdybych já byl taky mocný, stejně jako on, tak pro něj už to nebude zajímavý, protože vlastně ta nadvláda, kterou on buduje a snaží se o ní, tak vlastně by mu nešla tak snadno vytvořit. Takže on vlastně způsob mého svádění vyhovuje a přijme vlastně jenom psychopat. Prostě se takhle hledáme do těch vztahů vlastně, jako vždycky ty dvojice, jo? Oběť, pachatel, prostě hledáme se. No. Dokud nemáme zpracováno, samozřejmě. Samozřejmě. Ještě jsem se chtěla vás zeptat, jak vy koukáte na takovou věc, že já jsem se zamilovala, tam byla totiž ta chemie. Nevíte, co to je tady tohleto? Alchymisti by asi věděli, jo? Ale co je vlastně ten důvod toho zamilování, takzvaně šíleně tě potřebuju a nemůžu bez tebe žít? No, ono, já si to překládám tak, že zamilování je v podstatě závislost. Takže ten jedinec, on tomu říká chemie, on to opravdu tak cítí, jo? To je jako kdyby byl pod vlivem alkoholu, drog, opravdu to tak má. Jako on, to je taková ta, že vlastně když je s tím jedincem, tak zažívá euforii. A když tam ten jedinec není, tak zažívá zoufalství. A myslím si, že právě podle těch dvou stavů extrémních se dá jakoby říct, že by to byla spíš závislost než láska. Protože láska si myslím, že se projevuje tak, že jsem v pohodě a když tu je ten vybraný jedinec se mnou, tak je to taky v pohodě a když zase odejde, tak jsem taky furt v pohodě. Jo, a ta závislost je, musíš tady se mnou být, abych já zažíval euforii.
nebyl v zoufalství. Kdežto když mi odejdeš, tak budu v zoufalství a v tu chvilku budu trpět a budu tě požadovat a mít tendenci se k tobě přiblížit a svádět tě. Takže vlastně i svádění je v podstatě způsob nadvlády, jestli ho ovládnu, toho jedince. Ano, svádění. Já jsem se na to nikdy takhle nedívala, ale je to pravda. Něco jiného je někoho svádět a něco jiného je se dvořit, takzvaně. Což jasně, je takový jako starší název a to je fajn. Ale je pravda, že on mě svedl, no co můžu dělat. No, tak to je potom zase vzdávám se vlastní síly. Super. Pojďme si říct nějaké případy takových těch klasických vztahů a ještě by mě zajímalo, jestli jste ve své praxi, protože vy vlastně působíte jako terapeut, děláte sezení a různé tedy semináře, že? Je to tak? Já bych to spíš pojmenoval, že s lidmi mluvím nebo konzultuji, povídám si s nima, než jako já nepracuju s nemocnýma lidma, to ti ať chodí k lékařům. Ale já spíš to beru tak, když ke mně jde jedinec, který cítí svoji sílu, chce svoji sílu použít na nějaké smysluplné řešení, kterého je schopen, tak pak spolu hledáme nějaké řešení, které pro něj může být úlevný nebo příjemný. Mm-hmm. Takže by se dalo říct, že jste průvodce osobním rozvojem. Možná by se to tak dalo nazvat. Tak jo, tak já jsem se chtěla zeptat, jestli třeba jste ve své praxi jako potkal někoho, koho třeba mlátila manželka, obráceně zase. Jako, no. Že ten muž se zdal natolik své vlastní síly, že tam docházelo k inzultacím ze strany ženy. Určitě, to není úplně neobvyklý. Jo? Já si myslím, že naše společnost si udržuje stereotypy, takový bludy, který si tradujeme, jako že ženy jsou slabé a muži jsou násilní, a muži jsou nevěrní a ženy jsou věrné, ale tak, jak se setkávám s klienty, tak bych řekl, že je to vždycky skoro půl na půl. Že to tak vůbec není takhle rozdělený. Myslím si, že prostě může se objevit muž, který je se ženou, prostě, která ho fyzicky mu ubližuje a stejně tak to může být obráceně zase. Určitě taky znám několik případů ze svého okolí, kdy teda žena mlátila v zoufalství muže. Otázka je, jako jestli on si to nechá líbit, jo? Ale tak no, spíš, už... No takhle, jestli si to nechá líbit, to je, kdyby to byla nahodilá jako aktivita, tak se dá pochopit, že se brání, jo? Ale kdyby to mělo být opakovaně, tak pak už je otázka, proč v tom vztahu vlastně zůstává a co mu to nese, jaký zisk. Ono někdy tam může být dokonce, že ta oběť, nebo zdánlivá oběť, se vlastně prezentuje jako oběť, přestože to celé ovládá. Jako příklad třeba, jo? Představte si, že budu chtít rozčílit svoji ženu, vím to, jo? Jdu z práce, tam něco nefungovalo a já ji chci rozčílit, aby nebyla spokojená. Tak přijdu domů a začnu si odkládat bundu, boty a ona přijde, teď mě chce pozdravit a já ji odseknu. A ona třeba se zeptá, co se děje a já jí řeknu, co je ti do toho. A teď ji budu vlastně tak dlouho dráždit, až vlastně třeba, když by byla ten násilník, tak by po mně skočila a vlastně třeba by mi jednu vrazila. Jo? A já bych zabouch dveře, odešel bych ven a tam bych někde na lavičce v parku si stěžoval sousedce, jak mě žena tluče, ale vlastně celé jsem to zorganizoval. Já to vím. A takže tam někdy může hrát roli i to, že ta oběť vlastně tímhle má nadvládu, protože ona to celý řídí. Ona přesně vytvoří tu imič toho násilníka a sebe jako oběti. A jsou to zábavní hry, no to teda ne je žít, ale pozorovat, to jo. Takže i tohle se stává často. Je to docela fascinující, já na to mám takovou teorii i třeba podle pozorování i mýho psa, ačkoliv jako se to může zdát šokující, ale jako psy a děti a ta výchova jako někdy je trochu podobná. A třeba můj pes prostě byl první rok u nějakých lidí, my jsme si ho vzali takzvaně ze second handu a on prostě nedostával vůbec pozornost tam, jo. A on teda se naučil, že jediná šance, jak dostat pozornost, je, že musí zlobit.
Což je u dětí vlastně to samé, jo? Takže když mu nechci tu pozornost dát, když potřebuji, aby se uklidnil, tak on o to víc na mě skáče a dělá prostě alotria. A klidně, když ho plácnu, tak hlavně, že jsem mu dala tu pozornost. Jo? A u těch dětí je to stejný a zřejmě si to neseme i do vztahu jako takzvaně dospělých, ale vlastně to dospělé vztahy nejsou, že pořád se tam motáme v tom dětství. Jako no. Ano. Ono tam je ten vzoreček, který jste teďko pojmenovala, tak vlastně je, že vytvořím ti problém a ty se tomu problému budeš muset věnovat a tím pádem se měnuješ i mě. Takže vlastně je to snaha o pozornost, jo, ale samozřejmě negativním způsobem a určitě se nesetká s tím, že by byl přijat, pohlazen a oceněn. Jo. Ale přesto mu ta pozornost stačí. Než je to, tahle ta negativní pozornost je lepší než prázdnota. Takže proto to takhle často děláme. Jsou tady velmi pěkné reakce už od našich diváků. Paní píše, vztahy s psychopaty mě naučily nesmírné sebelásce. To je hezké. Paní to bere tak, že jsou to naši učitelé a ukazatelé. Určitě ano, ale nebuďme s nimi příliš dlouho. Bych to tak jako já zase... Pochopit, kde, co se můžu naučit, jo? Kde to rozrušuje moje nitro, abych si ho dokázal zachovat v klidu a pak už můžu odejít. Jo? Ale zase jako zůstávat tam a vždycky mít radost z toho, že on ještě vynalez něco, co mě ještě rozruší, si myslím, že není úplně šťastné partnerství. No, hlavně tedy potom neskočit na prvního, který je stejný, a nebo první, která je stejná, protože máme spousta i mužů, kamarádů, kteří neustále nacházejí stejné ženy. Opravdu to samý, ale je to pouze a pouze jejich volba. Volba, že takovou ženu si do života pustějí. Ale nemusí to být jenom třeba jako úplně něco takhle drastického, jako že se lidi mlátějí navzájem a podobně, ale třeba jenom to, že vždy tady ten kamarád nalezne ženu, která ho nechce. Která ho vlastně odmítá a nemiluje ho a takzvaně budeme jenom kamarádi, ale on to bere jinak a trpí strašně. A vlastně ho to vysiluje, myslím, že... úplně ho to vysává, ale stejně v tom neustále zůstává, takže někdy je to zvláštní jako tohleto. No. Já si myslím, že tohleto může být vlastně důsledek rodinné výchovy. Jestliže ten jedinec zažil, že vlastně byl odmítán, tak pro něj je to známé prostředí. A on, když mu to někdo zahraje úplně stejně, tak on se cítí jako doma, jo? I když si to samozřejmě neuvědomuje. A stejně jako to dítě v rodinném prostředí očekává, že jednou bude milováno, jednou se to stane, tak vlastně tenhle jedinec úplně stejně očekává, že jednou, až se stane ideálním, tak bude milován. Samozřejmě, že to je, ono se tomu říká krysí závod, že vlastně ta krysa běhá v tom kolečku a myslí si, že s každým dalším krokem bude dál a furt je jenom dole. Jo? Takže může plnit úkoly, jak chce, ale z toho se nedostane. Dokud nepochopí, že vlastně není oceňován, není přijímán a tudíž to nemá smysl. Máme tady další konstruktivní otázku, takže už pojďme na to, je to součást toho, co jsme si i spolu připravovali, takže mám radost, že diváky zajímají ty otázky, které jsme chtěli tady vlastně odpovědět na ně. Takže paní se ptá, ako poznať psychopata, člověka, který chce ovládat druhý? A druhá otázka, ako prestat dávat rady? A k tomu máme tendenciu. Takže jsou to dvě otázky, tak začněme s tím, jak poznáme vlastně psychopata a jaké průvodní takovéto zacinkání varovných zvonečků bychom neměli v žádném případě ignorovat. Tak já jsem už zmínil, že vlastně pokud narazíme na jedince, který chce nadvládu nad námi, určuje nám, jak máme žít, jo? Jako chce nám jakoby určit, jaký svět smí existovat a my ho máme plnit, tak to je jedna taková důležitá složka. A pak je tam určitá forma necitlivosti, že vlastně chce prosadit to svoje a náš názor, naše vnímání ho tak úplně nezajímá. Jo? Když třeba příklad je to, chtěl bych jít do divadla a partnerka do kina a teď jde, jestli jakoby si to vyříkáme a třeba jednou půjdeme do divadla a jednou do kina, když to oba máme rádi, anebo jestli rovnou prostě nikdy v žádném případě, teď jde jenom o to seznamování. Jo? Když už jsou jako partneři, tak už je to trošku něco jiného. Ale když se seznamují, tak aby prostě věděli, že když ten člověk prostě ne...
jakoby má jiný svět, takže se s ním nemají spojovat, protože pak to bude bitva. Výborně. A už pokračujeme dál tady v dobrých reakcích. Paní píše, že si nastavila zdravé hranice. A to už je to, co jsme chtěli právě radit, jak na to. Takže zkusme radit, jak na to, pokud zjistíme, že tedy ono se totiž může stát, že my jsme si vzali nějakého muže a třeba po 15 letech se u něho, nebo 10 letech vztahu manželství se u něj začnou projevovat třeba takovýhle sklony. Takže nechceme třeba okamžitě opouštět vlastně ten rodinný přístav. Navíc tam v tom bývají i děti a podobně. Hmm. Takže jak s tím pracovat? Jak vlastně s těmi jak nastavit ty hranice? A jak vlastně v tomto smyslu i pracovat, když jsou v tom děti? Hmm. Já myslím, že nastavení hranic je velká otázka a je k tomu mnoho přístupů. Každý to vnímá trošičku jinak. A já jsem při své práci používám, že moje hranice je, aby mi to bylo příjemné. Když jsem s někým ve vztahu, tak vlastně by všechny aktivity pro mě měly být užitečné a příjemné. Pokud to tak není, tak vlastně se někde dopouštím chyby. Jo? Třeba když jsou jenom užitečný a nejsou příjemný, tak ve své podstatě je to teror. A když naopak zase budou jenom příjemný a nebudou užitečný, no tak je to omamná droga. Takže vlastně já pracuju s těma hranicema spíš jakoby na té teď to řeknu, duchovně duševní hranice, aby to tam bylo, protože jako stanovit, že někdo něco nesmí, to už zavádí, jakoby, že mu budu říkat, jak to má být. Jo? Jako, nevím, že vidlička se drží v levé ruce. Jo, to už, to nejsou jakoby ty hranice, o kterých teďko mluvím. Že ty jsou takový prostě daný společností a co se vyžaduje a ne. A dost často je kopírujeme, jo? Že někde v některých rodinách někdo má jako a musí vládnout muž, a musí vládnout žena, takový patriarchát, matriarchát, ale to jsou falešní hranice z mého pohledu. Že ty skutečný jsou bytostné hranice, jo? To je to, co naše smysly registrují jako příjemné a ten duch, když to registruje jako užitečný pro naše potřeby, pro náš život. Takže to si myslím, že bychom si měli neustále hlídat. Užitečné a příjemné. Že to je taková jednoduchá pomůcka, protože dá se samozřejmě najít spousta složitých definic, jak vlastně pracovat s hranicema a každý je vnímá jinak, ale já myslím, že ta jednoduchost je důležitá. Prostě buď a nebo tady v tomto. Co se týče třeba těch dětí, já si myslím, že opravdu nejhorší, co rodiče můžou udělat, je do svých hádek a do svých sporů ty děti zatahovat. Což si myslím, že i pro ty malé děti je prostě v podstatě nemožný, aby to zpracovali a zároveň, aby vlastně, když třeba jeden ze sebe dělá chudáka jako oběť, tak vlastně ty děti bere jako rukojmí a teď ty děti třeba mají tendenci se potom stát jako ochráncem dospělého člověka a je to úplně narušené. Jo, tohle je hrozně těžká věc, ale to se zase děje právě v těch vztazích, kde to je nevyrovnané, kde vlastně není vnímaná jako žena a muž, ale jsou tam vlastně nějaké dětské anebo jako taková ta pozice rodič-dítě, jo, že ten vztah není muž-žena, ale spíš jako rodič-dítě a oni tam pak mají tendenci zatahovat děti, protože vlastně to vnímají všechno stejně, jo? Že buď všem nařizují, anebo zase se cítí bezmocně a chtějí, aby oni druhý pečovali. A to si myslím, že prostě je hrozně pro ty děti zničující. Takže děti by měly být furt milovány, prostě dávat jim svobodu a podporovat je, pokud je to možné. Samozřejmě musí mi to furt být příjemné, jo? A nesmí to být zase, že se stanu jako rodič otrokem dítěte. To je vlastně, myslím si, že to je stejná patologie jako obráceně. Ale děti nepatří prostě do toho. Já si to představuju, že jsou to jako kdybych viděl trojuhelník. Na jedné straně je žena, na druhé straně je muž. Ty spolu vytvoří partnerství, jakoby sexuální. Muž a žena. A ten trojuhelník je doplněn tím dítětem, ale k tomu vždycky je jakoby vztah matky k dítěti a otce k dítěti, ale právě proto jsou ty rodičovský vztahy, které by neměly být motány do toho partnerského muž-žena.
Určitě. Tady tohle to potom může být docela problém, že ty děti se to naučí a potom vlastně dál aplikují ten samý vzorec. A pak je ještě taky někdy problém, že když třeba muž a nebo ta žena jsou teda vlastně psychicky takhle vyšinutí, tak ty děti mají bohužel jejich povahu. Jako. Takže se to naučí v podstatě... Se to. Oni se to vlastně naučí, ten způsob chování, a pak si paradoxně vlastně hledají to, co nesnášeli, tak nevědomky vlastně znají, a přitahuje je to. Jo? Oni to znají a tudíž si vybírají vlastně podobné typy, třeba násilníky nebo alkoholiky nebo prostě nevěrný jedince. Ale vždycky je to sebetrestání. Je to prostě určitá forma sebetrestání, kterou jsme se naučili v tom dětství. Že ono je to prostě, to je bludný kruh, ale zároveň je to pořád to samý a vlastně jednoduchý. Ale někdy člověk nechce vidět. Tak je tady zajímavý tedy komentář. Na veřejnosti se chovají jinak, jsou pozorní a nikdo by nevěřil, co se děje doma. A paní píše ze své zkušenosti, až když na mě roztrhal šaty na veřejnosti, protože jsem nechtěla jít domů, tak mi lidé uvěřili. A to se někdy stává, jak pracovat s tím, že mi odmítá okolí věřit? Tam to je vlastně takový častý prvek, kdy je to takový to, co by tomu řeklo okolí. To se často používá, jo? Že vlastně něco, nějaké chování nebo nějakou prostě aktivitu máme, ale jinak ji prezentujeme tomu okolí, protože chceme vypadat lepší, bohatší, úžasnější. Takže vlastně tam hrajeme nějaký ideál, něco, co nejsme reálně. A teprve za těma dveřma toho bytu už nemusíme hrát ten ideál, tam už jsme ulovili toho jedince, jo? A tam propukne vlastně ta naše čistá podoba toho despoty třeba, nebo naopak oběti. No, je to prostě, aby to nebylo vidět, že jo? My to skrýváme, protože málo kdo řekne, já jsem takový blázen, že jo? No, že by se tím chtěl pochlubit, nebo já jsem takovej žrout, já prostě zežeru všechno, na co vidím, jo? Nebo já hodně chlastám. Tím se nechceme pochlubit. Furt hledáme takový ty pozitivní, ideální stránky, jak jsme chytří, krásní, vzdělaní, blablabla, bohatí, ale nechceme. A skrýváme ty vlastně stránky, které v nás jsou a my jsme se je nějak nespracovali. Takže já třeba, když pracuju s klienty, tak jim občas radím, když hledají, jak říkají, a jak najít někoho, jo? Jak najít partnerku nebo partnera, tak jim často radím, že nejlepší je na ten počátek otevřít všechny negativní vlastnosti, které mají, a že když to ten jedinec vybraný přijme, tak pak už to bude jenom ráj. Velké množství partnerských vztahů právě skolabuje třeba po půl roce na základě toho, že začnou vycházet na povrch nějaké vlastnosti, které ten člověk účinně skrýval, a proto je vhodné nejdříve stát se sám sebou a přijmout se takový, jaký jsme, aby jsme pak mohli najít toho pravého. Někdy ty takzvané špatné vlastnosti neboli třeba zálibu ve žroutství mají ty partneři společnou a to je velmi dobře spojuje. To máme třeba my s Ondrou. Takže bychom jedli tuny, ale jsme labužníci. Já dokonce používám takový pořekadlo, že vrána k vráně sedá. Jo, že si nikdy nesedne skřivánek vedle orla. Že prostě ta podobnost, těch podobnost světů, jo, muže, ženy, je vlastně důležitá pro to, aby si rozuměli, aby tam měli společné zážitky, společné aktivity. To vlastně je důležitý. No. Kdežto ty patologické vztahy, ty to mají obráceně. Oni si myslí, že ten rozpor, ten kontrast, že jim udělá dobře, ale není to pravda. Dlouhodobě to nefunguje. Já jsem právě vnímala párkrát na různých případech, že pokud má někdo určitou vlastnost nebo určitý svoje vnitřní nastavení hodně vlastně vyšinutý do jedné strany, dejme tomu, že nějaká žena je extrémně uklízivá, tak si k sobě vlastně přitáhne muže, který je největší bordelář, jo? Aby se vyrovnaly ty polarity, prostě je to určitá fyzikální reakce tady tohleto, no a pak samozřejmě to je k vzteku, jo? Ale pro oba. Protože když ona bude uklízet, tak bude rozčilená, že on dělá bordel a on bude zase rozčilený, protože ona ho nutí nemít ten bordel.
Jo, že to jsou rozdílný prostě pohledy. Každý je zvyklý na něco jiného. Takže oba trpí. Nejenom jeden, oba. Je to tak. A ještě jsem chtěla poznamenat, že lidé, kteří třeba dejme tomu takzvaně hodně chlastaj a prostě různý věci, tak oni obvykle ale sebe vidí jinak. Jo? No, samozřejmě. Takže, těch růžových bílých, oni jsou já svědomití. Já jako nepiju. Jako vůbec kdykoliv to může přestat. Když bude chtít. Přesně tak. To je jako takový typický příklad zase Ondrovy maminky, která tedy jaksi pila o závod, jo, ale prostě když jí to někdo řekl, tak na něj řvala, že lže a přitom z ní táhl prostě tvrdej a vůbec jako nebyla ochotná připustit, jako že vůbec kdy pila jakýkoliv alkohol. Jako, jo. Takže to už je moc jako trošku. No. Ale je tady spousta super dotazů, tak zkusme na ně jít a jinak ještě přátelé partě veselé, napište nám do chatu, jaké varovné zvonky na začátku vztahu vám zacinkaly a vy jste utekli. A nějaký takový zajímavý příklady, protože si myslím, že to se dá jako poznat a já, kdybych to tady psala, tak se všichni vyděsej, takže já to radši nebudu povídat, různý takovýhle zážitky. Tak pojďme se podívat na ty dotazy. Je tady například dotaz, může se stát člověk psychopatem i v průběhu života? Slyšel jsem, že mají v mozku některé věci jinak, ale někdy to bývají i děti příliš ctižádostivých rodičů. Já myslím, že ten vývoj toho, kdy se vlastně jakoby ta nestandardní chování, aby jsme furt nepoužívali to slovo psychopat, kdy se projeví, záleží na intenzitě, kterou ten jedinec zažívá. Jo? Že někdo je víc odolný a když na něj něco působí, tak on tomu třeba dlouho vzdoruje a pak to přeteče a už se projeví tak, a někdo prostě nemá tu odolnost tak silnou a projevuje se to dřív, je třeba víc jako citlivý, víc se to projevuje. Takže já si myslím, že to se může projevit v podstatě kdykoliv v našem životě, pokud nemáme vevnitř takový ten opravdový klid, ne ten hysterický klid, jo? Jako když je hysterická bouře, když si představíte takového toho jedince, co jako vyvádí, to je hysterická bouře, a pak takový ten hysterický klid, to zase jsou takový ty, mně se to netýká, já jsem nad věcí, jo, ale reálně vevnitř, to není pravda, oni mají vlastně takovou pózu, takže na to pozor, no, na to pozor. No, to jsou přesně takový lidi, kteří vám tam něco jako nesedí, když mluví a vlastně popírají temnou stranu, což většinou potom vyústí v nějaký obrovský výbuch anebo v nějakou nemoc. Docela často bývá ta autoimunitní vlastně choroba nebo autoimunitní onemocnění, že vlastně člověk natolik sobě vnitřně potlačuje něco, že si ubližuje a potom z toho vznikají choroby. Takže na to pozor, někdy lepší zařvat a zprostě než to sobě dusit, teda alespoň z mého pohledu. Je to tak. Tak a teďka jsou tady opravdu zajímavé dotazy. Proč mají psychopati velké charisma? To jsem si taky všimla. Proč vlastně přitahují ženy někteří takovýhle muži třeba? Jak můry ke světlu? Protože třeba, já to použiju jako třeba dva příklady. Jo? Vememe toho násilníka a někoho, kdo je velmi bohatý. Ve své podstatě násilník chce nadvládu nad okolím. Čím víc je násilný, tím větší nadvládu má. A samozřejmě pro jedince, který se cítí nějak oslabený, bezmocný, je to úplná droga. Kdyby se s tímhle člověkem zblížil, tak prostě bude v bezpečí, jako jo, má mocnou ochranu, má vlastně jako úplný kouzlo. Takže to je úplně fascinuje, přitahuje. Ale samozřejmě málo kdo si chce přiznat, že když ten člověk je násilný, tak sice v momentě, kdy s ním jakoby jsme v přátelský vazbě, tak je to dobrý, ale kdyby náhodou se v nějakým okamžiku to stalo, že nejsme v té přátelské vazbě, no tak je pro nás nebezpečný úplně stejně jako pro všechny ostatní. Takže to je jeden takový příklad. A druhý si myslím, že ty třeba kariéristi nebo lidé, kteří touží po kariéře, dostat se nahoru, ovládat, jo, mít schopnost řídit, tak k tomu se zase váže finanční odměna. Takže oni pak jezdí v drahých autech, chodí do drahých restaurací, jezdí na drahé dovolené. Prostě je to jiný způsob života. A samozřejmě, že zase jedince, který tuhle schopnost nemá sám,
to fascinuje, je to extrém a jeho to přitahuje jak magnet. Takže si vybírají tady ty typy a pak jim vyčítají, jak to, že ty se mnou nejsi doma, když on vydělává peníze a chce ty peníze, no tak s ní není doma. Že jo? To, já vím, že v 90. letech se tomu říkalo, že to byly takzvané zelené vdovy. Oni si v těch satelitních městečkách nebo městečcích pořizovali domy a ty muži většinou byli na těch svých prostě jednáních a firmách a ty ženy tam byly a čekali, až on večer přijede, pokud přijede, a takhle šel den za dnem a je to zžíralo, i když žili vlastně v té zlaté kleci, jo, něco, co chtěli, jako přáli si to, mysleli si, že to bude skvělý život, akorát neviděli, že tam prostě, že to není takhle, no. Výborně. A další příběhy našich diváků. 10 let mi zvonil zvoneček a já jsem ho nechtěla slyšet. Ale před 3 týdny tak zazvonil, až jsem se probudila a odešla ze vztahu. Velmi pěkně děkuji za toto téma. Senzační. A pak někdo píše, žila jsem s psychopatem bordelář, toulal, selhal a podváděl. Vše bylo extrémní. Nyní mě přišel do života pravý opak, pravdomluvný puntičkář. Domů chodí včas, je věrný a slušňák. Taky mě to nevyhovuje. Tak to je ale krásná sebereflexe. No, protože ty extrémy vlastně jsou vždycky jako vadný, jo? Když bude na jedné straně ten pravdomluvný třeba a na druhé straně ten lhář, tak vlastně ono obojí má nějakou kvalitu. Ale tím, jak je tam odstraněná ta druhá složka, tak vlastně z toho se stává ta patologie, protože ta druhá složka to vyvažuje, je to jako rub a líc, nedá se to oddělit. Já to občas používám, je to jako kdybyste si představili, že si na koňském trhu chci koupit rychlýho koně, jo? Koupím si rychlýho koně, odvedu si ho do stáje a druhý den přijdu ráno a stáje je celá rozkopaná, ohrada úplně zničená, protože ten kůň je divoký. A já teďko můžu toho koně se zbavit, protože mi zničil ohradu, a nebo přijmu toho divokého koně, protože je rychlý. Já nemůžu oddělit rychlost od divokosti. Kdybych chtěl, aby ten kůň byl klidný, no tak nebude rychlý. Takže vlastně to jsou dvě spojené jakoby podoby jedné energie. Rychlost a divokost. A já se občas snažím to rozdělit, což je nesmysl, a pak se divím, že to nefunguje. Takže někdy musíme chápat, že to patří k sobě některé věci a nedají se od sebe oddělit. Máme tady další výborný dotaz, akorát jsem je teďka ztratil, což je ale velká škoda, protože jsem se těšila. Jo, my jsme tady paní už odpověděli, dotaz byl, proč se většina sociopatů hlásí na vedoucí pozice, protože potřebují prostě vlastně ovládat, jo, to je jasný. Tak jo, a tak to jsme odpověděli, ale tady tenhle ten dotázek byl, jo, tady. Jestli může člověk, který je sám psychopatem, a to přečtu přesně, může se psychopat manipulátor změnit vědomou prací na sobě? Je vhodné, aby mu partner s tím pomáhal, nebo je lepší ho nechat, ať si s tím poradí sám? No, myslím si, že každý z nás, pokud si určité svoje prvky uvědomí, tak s nima může pracovat, jo? Ale o té druhé části, že by partner nebo partnerka pomáhali, to si myslím, že úplně nejde. Jo, že protože tím, že se našli, tak vlastně se nějak si to tam hrajou navzájem. A když jeden pohne, tak ten druhej to vyvažuje. Takže tam si myslím, že spíš to nejde, než jde. Myslím si to takhle. A nebo jedině je, že by si uvědomili, že oba dva mají problém a chodili společně. No, že rozhodli se společně, skutečně oba svobodně, že chtějí s tím něco udělat. Já jsem takových lidí viděla hodně na konstelacích, jako partner s partnerů, a bylo to v podstatě zase na druhou stranu jako velmi rychlej směr kupředu, jako pokud se postavili oba do konstelací a byli připraveni přijmout tu pravdu. No, tam je právě to nebezpečí, jo? Nebo nebezpečí, jako ono lehce se to řekne, hůř se to udělá. Představte si, že půjdeme na společnou terapii a ten člověk se vás zeptá, jestli jste byla někdy nevěrná. Jo? Protože to třeba potřebujete zpracovat. A teď to řeknete tomu partnerovi, tam je to tak, to nemusí být úplně jednoduchý. Jo?
Takže si myslím, že je lepší, když pracují každý zvlášť a pak dohromady, jo? Ale nejdřív ty závažné věci si potřebují asi udělat, vyřídit a nastavit sami. Tadle ten případ, co jsem chtěla říct, tak to byl zrovna případ, kdy jeho nevěra byla už jako provalená, jo? A vědělo se to, takže se postavili hezky vlastně do ty konstelace a řešili jako už ty důvody, takže tak to zrovna bylo docela dobrý. No a vlastně vrátili se k sobě, byli to manželé, kteří byli už od sebe a po půl roce, vlastně po roce práce se vrátili k sobě a do dneška jsou spolu a všechno dobrý. Podařilo se, jako všechno dobrý, to nevím, já jim tam nesvítím, že jo, nevím přesně, ale jako prostě jsou spolu a ten vztah začal znova fungovat, takže já na zázraky věřím, ale musí chtít obě strany. Ale tam je může být rozdíl právě v tom, že to, že to oba zpracovali už předtím, že se to zveřejnilo, tak to už jako je nějaký prvek, který je důležitý, jo? Ale když to ty lidi třeba tají, tak se to těžko zpracovává ve dvojici. Tak, a to není ale zase úplně o psychopatii, to je o nevěře. No, super. Ale tam může být taky patologická, jo? Rozhodně. Já zase ten mám... člověk hledá něco, ono se tomu vlastně dřív říkalo Don Juan. To byli takoví jedinci, kteří zůstávali u maminky, jako vázaní, a furt hledali nové milenky. Ale vlastně nikdy ta milenka nedosáhla kvalit maminky, takže vlastně vždycky ji opustili. Jo? Jsou to takoví nedospělí jedinci, chlapečci, kteří si myslí, že tím dokazují svoji mužnost, že má spoustu milenek, ale paradoxně opak je pravdou. Jsou to vlastně nezralí jedinci, kteří jsou vázaní ještě na matku nebo na někoho, kdo hraje tu roli. Já musím to říct, prostě vy jste se výborně nasvítil, protože vy máte křídla za sebou. Jo. To je jako, nevím, jestli si to někdo všiml, ale prostě a ještě i s nima hezky hejbete, jak se hejbete. Prostě perfektní nasvícení ze dvou stran. Jo. Normálně tady andělský rádce. To je sranda. Je to synchronicita samozřejmě. A už tady máme spoustu pikantních varovných zvonečků, které právě nám můžou také poradit nebo ukázat, jak ty ženy třeba zareagují. Varovné zvonky, uvědomila jsem si, že manipuluje. Vulgarita, uvědomila jsem si, takhle by se ke mně můj otec nechoval, proto nechci, aby se ke mně choval partner. Problémů bylo samozřejmě víc. Takže tady máme manipulace a vulgarita hned na začátku vztahu. Manipulace je to, co už jsem zmínil, že vlastně ten jedinec nás chce dotlačit do nějakého ideálního stavu, který on si vymyslel, takže nás do toho vlastně jakoby tlačí, jo? A my cítíme, že to je na nás moc, ale nevíme, jak se bránit, nebo nám to dokonce může i manipulativně zdůvodnit, že to jakoby racionálně řekneme, jo, to dává smysl, ale vlastně prožíváme to jako pocitově nepříjemně. Takže vlastně z toho je potřeba vystoupit a nenechat se takhle zatlačit do něčeho, co nám není fajn. Přestože by to všichni mohli odsouhlasit, že to je úžasný, jo? Že vlastně by ten stav takovýhle měl být, ale to, musíme to prožívat, že to je fajn, jinak to je blbě. Určitě. Já jsem třeba jednou takhle na začátku vztahu, který jsem tady rychle opustila, vlastně jsme byli někde na výletě a ten jakože tedy partner, který už pak rychle nebyl partner, nakopl psa jako téměř jako bez důvodu a cizího, jo. A takže to byl prostě cink-cink na shledanou pro mě. Protože si myslím, že kdo nemá rád zvířata, já neříkám, když se někdo bojí zvířat, tak tomu rozumím, ale prostě kdo, je to určitý náznak sadismu. Jo? A tudy cesta pro mě nevede. No. Tam je důležitý ten prvek, že chce ubližovat. Jo? Ale to máme, třeba jedna z těch typických znaků je, že jedinec, který má nějakou patologii, tak má tendenci se pomstit. Že vlastně to není, že se brání nějakému útoku, který teď trvá, ale on si to nechá a má to skovaný, kdy zaútočí. Takže to je pomsta. Jo? A tím se vyznačují, že vlastně oni jako to nemají, že uchránil se v pohodě, už je to pryč, oni si to nesou a pak to vytáhnou vždycky za nějaký dlouhý období a o to zákeřněji třeba nebo intenzivněji. Jo? Takže pomsty chtivé jedince dejte do škatulky, který zůstanou sami. Nebrat. Tak, tak. Ačkoliv zase třeba
Jeden můj bývalý partner, který byl v podstatě studnice psychopatie, téměř všechny stránky vlastně psychologie a psychopatie pro první ročník medicíny, všechny choroby měl, tak ten jako si našel ženu, která vlastně s ním jako je, dlouhodobě trpí, dělá mu služku, ale je, jako relativně ten vztah jako funguje, jo. Takže jako i takové věci jsou, prostě kompenzace na obou stranách, plus minus a takhle to ale taky já někdy myslím, bývá. Že spokojenost tam nemůže být, Ne, protože, ne, nebo to takhle, není. oni oba žijou v nějakých iluzích, jo? Protože já třeba, když se občas objeví jedinec, který má takové ty masochistické sklony, trpící, jo? Že chce trpět, tak vlastně já jsem si u nich objevil a takový test, jo? Já občas kouřím dýmku, a takže mám na stole zapalovač. A říkal jsem jim, zkuste natáhnout ruku a pod tou rukou jsem jim zapálil ten zapalovač, jako dostatečně daleko. A teď jsem vlastně sledoval, co ten jedinec udělá. Ale já jim neřekl, že tam tu ruku musí nechat. A to je právě u těch jedinců, kteří si rádi ubližují, tak oni jakoby soupeří s tím, že vydrží tu bolest. A nějak se domnívají, že čím víc vydrží bolesti, tím jsou mocnější. Ale z mého pohledu opak je pravdou. Že vlastně já, moje síla znamená uhnu bolesti. Jo? Nebudu v tom setrvávat. Takže to je jenom takový jako spíš zábavný jako zpestření. Ale někdy to pomáhá pochopit, jo? Že jim řeknu, ale já jsem vám neřekl, že tam máte tu ruku nechat. Oni ten vzorec mají a pak opravdu říkají, ale my jsme spolu vydrželi 50 let a to slovo vydrželi, jo? Ne, my jsme si 50 let užívali, bylo to úžasných 50 let, my jsme to spolu vydrželi. A teď si čekají, že půjdou někam na národní výbor a tam jim dají razítko, že jsou úžasní, nebo co, jo? Prostě nesmyslný. Jak se díváte na to, když žena pomalu stárne, nemůže najít tedy žádného pořádného muže, ale chce mít děti a má děti takzvaně za každou cenu. Potom se z toho muže projeví, vlastně se jako třeba dejme tomu, ono se někdy stane, že v podstatě ta žena na to tak tlačí, že ani nestihne toho muže poznat, ale hlavně, že má ty děti. Co byste vzkázal takovým ženám mít děti za každou cenu? No, já nevím, co bych jim zkázal, protože dokážu si představit, že to je zžíravý pocit. A já jakoby jsem pracoval, měl jsem několik let, jsem dělal kurzy Chci mít miminko, takže jakoby dá se povolit ten blok, který třeba ta žena má v sobě, když se jí nedaří odtěhotnět, ale myslím si, že je dobrý se podívat na to přání, proč je tam ta nutkavost, jak to, že můj život, že mu něco chybí, že potřebuju dítě, které mi má přinést to štěstí. Myslím si, že to ty děti jsou pak zatížený. Jakoby tím, že mají přinést to štěstí. Jo, já to jako řeknu na příkladu. Je to jako kdybych byl v restauraci, dal bych si oběd a teď nějak úplně by mi to nesedlo. Jo? Nebylo by to úplně to pravý. Tak bych chtěl ještě zákusek, abych si to spravil. A pak bych chtěl ještě kávičku, abych si to spravil. To znamená, že to jídlo nebylo vlastně v té kvalitě, kterou bych třeba očekával nebo požadoval. A to jídlo si vlastně připravujeme my, to je ten náš život. Takže jestliže můj život je, řekněme, tak zoufalý, že musím mít dítě, které mi má přinést štěstí, tak já to tak pak beru, že vlastně ten rodič je prázdný. On nemůže být štědrý. Takže vlastně pro mě to je spíš tak, jako že když jsou muž a žena spolu šťastní, tak je fajn, když jsou pak rodiče, protože jsou šťastní rodiče a ty jsou štědří. Než to takový ty zoufalci, kteří maminka mě nemá ráda, jo, a ty mě teda, dceruško, musíš mít ráda, protože tím si to budu kompenzovat, to si myslím, že nedělá dobře nikomu. Je to takový určitý naprogramování a některé ženy prostě mají pocit, že když teda ty děti nemají, takže vlastně selhaly jako v životě, jo? Ale prostě pokud se ty podmínky nevytvořej, tak proč na to tlačit, jo? Tak, tak. To selhání tam jako je takhle, já to beru vždycky tak, že je lepší, když každý z nás je k sobě laskavý, jo? Jako přistupovat k sobě jako s láskou, laskavě, než se kritizovat,
ale určitě si musím přiznat, že vlastně tak, jak žiju, je moje zodpovědnost. Jestliže něco nedělám, tak nemůžu očekávat výsledky za to, že by, jako kdybych to dělal. Jo, musím si uvědomit, co nedělám, jak to, že to nepřichází. A možná, že ty ženy, které jste jako takhle zmínila, tak vlastně tam je možná ta otázka, jak to, že jsem si nevybrala žádného muže, protože mužů je 50% obyvatelstva. Takže je jich obrovské množství, stejně jako žen. Jo? Jako když mi někdo řekne, že prostě nemůže najít partnerku nebo partnera, tak vlastně to ukazuje buď na velikou idealitu, jakoby hledá ideál, a nebo je tam určitá forma narcismu, jo? Já jsem ten nejbáječnější a ke mně musí být ta nejbáječnější partnerka, ale otázka je, jestli to tak je ve skutečnosti. Taky, to může být takhle pravda. Já jsem se spíš setkala na druhé straně, že prostě žena jako sebe natolik podceňovala, že už byla schopná jako do vztahu vlastně pustit kohokoliv, což si myslím, že je taky velmi špatný. A pokud bych já měla vzkázat něco takovým ženám, tak ne za každou cenu rozhodně mít děti s kýmkoliv. Prostě ne, to určitě ne. To prostě to potom vůbec nebude dělat dobrotu a to jako dokud není vytvořené bezpečné hnízdo, kdy jsme si jistí, že ten muž je kvalitní, má morální kvality, tak rozhodně ne, jako to je, já totiž jsem taky tady měla pár seminářů na téma, jak navázat láskyplný partnerský vztah a když jsem prostě slyšela všechny ty historie, tak to prostě ne, protože to je něco, co je vynucený, co je z musu, stojí to na něčem, co je pod tlakem, tak to vždycky potom bude tvořit jenom další a další tlaky a problémy, jako no. A hlavně budou vlastně v těch dětech pořád vidět toho jedince. Jo. Takže to nechápu, jak by to mohli jako přijmout. Kvalitní genetický potenciál také je třeba nepodceňovat. Tak jo, další zajímavý komentář ohledně varovných zvonků. Což jsem taky už slyšela, že pár lidí má, nebo takový zážitek. Po třech schůzkách už plánoval, že se vezmeme. A budeme mít dvě děti a do 14 dnů se mi nastěhoval do bytu. Lhal mi a podváděl, neustále se seznamoval s novými a novými ženami. To jsou podle mého ty idealisti. Jo. Oni mají ten svět už vytvořený v mysli a vlastně ho tomu druhému vnutí. Jo. Za 14 dní se vezmeme a za další měsíc už budeme mít dítě. Protože on už to má vytvořený jako představu, on to má jako plán. A vlastně tam není žádná svoboda, to musíme jenom splnit. Takže on pak se chová jako diktátor, který vlastně nás má v hrsti a myslím si, že to není úplně jakoby šťastný teda. No, to rozhodně ne. Pak je tady další příběh. Mám muže, který mě neustále buzeruje za blbosti, že špatně parkuju, nedovírám branku, měla bych vařit, tak to řídím stavbu domu, pracuji i s malým dítětem doma, funguju, manžel leží na gauči a já jsem vycucaná, neboli tedy vyšťavená. Tak co byste poradil takové ženě? Položit si otázku, proč s takovým mužem je? Protože to není jenom tak, jakože, že s ním trpí. Tam vždycky existuje ještě euforie. Jo? Je tam vždycky zoufalství a euforie. A ta otázka, co to je, protože, a teď nevím, jak je tenhle případ, jo? Ale když si to představím z nějakých svých zkušeností, tak tam je, že se mi může líbit ten despotismus, jo? Toho jedince. Mě fascinuje a pak trpím tím, že ho uplatňuje na mě a chce mě ovládat. Určitě svobodné rozhodnutí být s takovým člověkem. A já ještě mám i ve své praxi, jako co jsem zažila vnitřně, že ten člověk to nebude dělat, pokud to nebude fungovat. Jo. Takže když já bych mu řekla, myslíš si, co chceš, ale pravda to není. Já se miluju a já dělám prostě to tak, jak mně se líbí a budu si dělat to, co já chci, jak mě to vyhovuje, nebo v tom směru prostě posílit se vnitřně a když po vás vlastně ta jeho replika jako splyne a nic, nebude to mít žádný energetický efekt, tak to prostě nebude dělat, protože když ty lidi zjistí, že tyhle ty jejich kompenzace nefungují, tak buď je přestanou dělat, nebo začnou vymýšlet další. To je taky jako model, tak pak už nezbývá, než
takzvaný odchod, ale je tady další reakce, kterou bych ráda, abychom tedy se nad ní zamysleli, protože tady je nějaký pán, co píše, útěk není řešení. Takže jak je to s tím útěkem? Já myslím, že odejít od muže, který mě terorizuje, nebo žena, která mě terorizuje, není útěk. To je akt sebelásky. Co si o tom myslíte? Takhle, já bych to viděl tak, že když mi někdo ubližuje a pomůže mi útěk, tak je to super. Samozřejmě, že já nemůžu utíkat celý svůj život, ale potřebuji si to zpracovat. Potřebuji si zpracovat, jak to, že jsem si takového jedince vybral, jak to, že jsem mu umožnil to chování, protože třeba to, jak jste zmínila před chvilkou, že vlastně ta paní všechno dělá a pán leží na gauči, tak vlastně ono tam může být taky ještě vzoreček, že ona je tak, jí vyhovuje, když jí někdo řídí, protože třeba je nerozhodná. Jo? Takže to může být obrovský zisk. Já nad tím nemusím přemýšlet, oni mi řeknou, co mám dělat. Jo? Tak ta samostatnost chybějící. Ale rozhodně si myslím, že když mi někdo ubližuje, tak útěk je v pořádku. Je v pořádku a samozřejmě další zpracování do toho, aby ten útěk byl jenom jako zdálím se od nebezpečí, jo? Nic víc. Ale jako když mě chce někdo říct takový, jako že mi bude ubližovat a já když půjdu pryč, takže jsem zbabělý a že utíkám, tak na to vůbec neberte ohled, protože on vás chce mít, vlastnit, ničit, protože jinak by pochopil, že nemá ubližovat a nebyl by důvod k útěku. Jo? Takže ono to má dvě stránky vždycky, že ten, kdo mi říká, že útěk není v pořádku, tak většinou na mě útočí. Naprosto souhlasím. V podstatě odejít od takového člověka také vyžaduje mnoho síly a pokud tu sílu najdeme, tak to je prostě dobrý krok. Já jsem několikrát v životě tohle musela řešit a bylo to vždycky velmi těžký, zejména když už jsem s tím člověkem bydlela a prostě já jsem takhle nějak etablovaná a musela jsem se zvednout, najít si nějaký bydlení a prostě odstěhovat se. To není tak jednoduchý, jo, ale vždycky jsem udělala dobře, ale pravda je, že opravdu nechápu, proč jsem tyhle muže do života, nebo já to chápu vlastně už, protože to byla taková nesebeláska, aby mě někdo miloval, když nemiluju sebe. Prostě tam je potřeba začít milovat sebe a pak najdeme někoho, kdo nás opravdu bude milovat, ale prostě bez toho to nejde a je to furt to samý dokola. A prostě když ta paní má takovýho muže, který tohle to říká, tak kde je její sebeláska? Že jednak si to nechá líbit a jednak s takovým člověkem je to furt stejný. Prostě láska musí jít zevnitř, aby přitáhla lásku zvenčí. To jiný není. Jiný není. Mám to vyzkoušený. A jinak ještě k tomu dotazu, jestli se psychopat může změnit, tak já jsem toho důkazem. Protože bych samozřejmě nechodila s toxickými muži, kdybych nebyla stejně toxická jako oni. Takže jako já jsem na tom musela zamakat a moje motivace byla obrovská bolest. Tak, a tam jste Avo krásně řekla, že jste na to musela zamakat. To sebeuvědomění je důležitý prvek. Proto z mého pohledu třeba, když rodina odvleče alkoholika do léčebny, to nefunguje, protože on tam nechce být. Tam není jeho rozhodnutí, jo? Jakoby, aby poznal, že si ubližuje. Takže vlastně, když ho tam dovlečou, tak on to tam vydrží a sotva ho pustí, tak prostě se to znovu naskočí, jako, jo? Protože už on je jenom ve vězení, to není nic jiného. Takže to vaše rozhodnutí změnit to, udělat to je důležitý prvek, určitě. Ale na obranu tedy jako lidí, kteří jsou takhle poškození, že jsem byla stejná, tak ono to totiž není tak jednoduchý, když třeba člověk nemá ten sebenáhled nebo je vychovaný v nějakých vzorcích a vlastně neví. Protože většina lidstva, co já jsem teda pochopila, vlastně ty informace nemá. Jako ty pravý informace, z čeho to plyne, jak se to stalo, že ten člověk je šílený. V podstatě si myslím, že moderní jako psychiatrie spíš dává ty prášky, ale neřeší moc ty příčiny, jako ten důvod, proč vlastně ten člověk je ve špatném psychickém stavu. Takže tady je potřeba si uvědomit, že ty lidi, jako když projeví aspoň
částečnou chuť něco dělat, tak rozhodně jako je podpořit tady v tomhletom, protože opravdu to není tak jednoduchý. A oni trpí, oni sami trpí, jako jo, to je to důležitý. No, já jsem taky trpěla, ale právě to utrpení mě přivedlo k tomu s tím něco dělat. Takže jako za ještě, že tak, no. Ale no a kdo neprožil, tak nemůže vlastně říkat, jo, protože vlastně je potřeba si prožít ty procesy, jako to člověk nevyčte v knihách, a když je mu třeba 18, tak těžko může radit prostě celému světu, jak na to, že jo, protože nemá prožitek. Tak skvělý, máme tady další dotazy. Pokud začnu řešit, co mi ve vztahu nevyhovuje a kdy a proč se cítím dobře, vždy narazíme. Partner si vše vykládá jako útok a kritiku. Ještě jsem nenašla vhodný jazyk, aby se vždy nenaštval. Tak, co s tím? Otázkou je, jestli to je opravdu kritika, anebo není. Protože to je stejný jako třeba s otázkama. Jo? Představte si, že někdo řekne, umyl by si nádobí, což zní jako otázka. Ale otázka by to byla jenom v momentě, kdy na ní můžu odpovědět buď ano, nebo ne. Ale pokud je vyžadováno jenom ano, tak to byl příkaz. A ono někdy, když potom chceme tomu druhému říct, co se nám nelíbí, tak to není jako oznámení, ale je to, že on to musí prostě splnit. A to je opravdu útok. Takže to tak může být klidně. A my se potřebujeme vždycky sami sebe zeptat, jestli jenom popisujeme svoje prožitky, aby to ten druhý třeba věděl, proč se tak chováme, ale rozhodně to není cesta k tomu, aby on se změnil. Já k tomu používám takový dva příklady. Jo? Mám jako vymyšlený příběh. Představte si, že máme dva eskimáky. Jeden eskimák je idealista, takový ten naší společností obdivovaný, stále usmívající se. Vyleze z iglů, rozhlédne se a kolem je minus 40. Hrozná zima. A on, protože je idealista, tak řekne, ale já si počkám na plus 20 a pak opravím loďku a nachytám ryby a zaleze zpátky do toho iglu. Můžete si představit, co se stane, protože tam je minus 40 pořád. A v druhém iglu je eskimák, realista, který vyleze ven, rozhlédne se, řekne minus 40, hrozná zima, ale tak to bude navždy. Tak jdu opravit loďku a nachytat ryby. Někdy právě ten rozdíl v tom přijetí té situace a tak to bude navždy, vykoná tu největší změnu v našem vnitru, které nás dovede k řešení. Takže nechtít měnit okolí, ale sám sebe nastavit, abych mohl v tom existovat. Protože když chceme měnit okolí, tak ve své podstatě vlastně pořád vystupujeme z dětské role a chceme, aby maminka zajistila ten náš skvělý život. Všechno, co budeme chtít, aby bylo. Jo? Tak to jsou jedinci, kteří chtějí měnit okolí. Jsou to takový malí děti, který fňukají, kňučí a maminka to má zajistit. Pak jsem tady ještě chtěla říci, že jak paní psala, že ještě nenašla vhodný jazyk, aby se nenaštval. Já bych klidně se postavila za svou pravdu a nechala ho, ať se naštve. A neřešila bych to a kašlala bych na to. To jsem už jako docela použila a zjistila jsem, že to je moje jako cesta. Prostě říct, hele, mně tohleto se nelíbí, já tohleto prostě nechci. A to, že se naštve, ano, to je součást procesu. A budu tam stát a budu prostě stát ve svý síle. Jo, tak se naštve. Tatínek na mě bude naštvaný, tak to přežiju možná. A prostě se postavím a budu stát. Takže to, že se naštve, je prostě součást procesu. Zkuste to tak brát, jako mě to funguje. Takže do toho. Je tam důležitý prvek ještě, že vlastně když se naštve, tak se vlastně ta naše informace dotkla jeho ideálu. Jo, jako příklad. Mm-hmm. Použiju třeba buď impotentní muž nebo frigidní žena. Jo, ono je to stejný. Tak vlastně, když byste tomuhle jedinci přišli říct jako s tím, že nejste spokojeni se sexuálním životem, jo? Tak uvnitř toho člověka to narazí na ten jeho ideál, protože oni jsou všichni báječní, jo? Všechno dělají správně. Jo? A teď vy musíte snést to, že to jeho ego se s tím pere.
Já to beru tak, že mu nechci ublížit, jenom mu to řeknu. Jo? Jako kdybych prostě někomu řekl, hele, ale ty neumíš zpívat. A nemám to, že je to špatně, ale prostě neumí zpívat. Jako někdo neumí malovat. Tak vlastně takhle mu to jenom oznámit. Jo? Jako, spíš jako informaci, než jako kritiku. Ty jsi špatný, že neumíš zpívat. No, tak to bych oponovala, protože já učím na svých kurzech o zpěvu, že zpívat umí každý. Ovšem, samozřejmě lze říci, že někdo neumí zpívat čistě, někdo zpívá falešně, to jo, ale zpívat umí každý, protože každý umí udělat a tím pádem umí zpívat každý. Ale jako samozřejmě vím, jak to myslíte. To samý malovat. Když si třeba telefonujeme, namalujeme si srdíčka, každý umí malovat. Otázka je, jak kvalitně, že jo? Asi no, z něj nebude prostě Rembrandt, že jo? Třeba. Přesně no, tak. Tam jde o to, že spousta lidí si to překládá tak, že vlastně půjdou na kurz nebo malování třeba a budou z nich, já nevím, Rembrandt. Rembrandti. No, ale oni si budou něco malovat. Ale jde o to, že by se tím nemohli třeba živit, jo? Jasně, kočku si namalujou, ale někdo v tom uvidí spíš žábu, ale malovat si můžou, stejně tak můžou zpívat, ale rozhodně nebudou vystupovat v televizi, jako třeba Karel Gott nebo něco podobného. A to je ten rozdíl, který tam možná někteří lidé jakoby nevnímají, jo? Že s radostí si můžou zpívat, já to mám třeba na vlastní zkušenosti, jo? Já jsem samouk na kytaru, naučil jsem se hrát na kytaru nějak a opravdu jako můj zpěv je peklo. Ale já si to užiju. Když jsem sám, tak si to užiju, takže vlastně já si pro sebe umím zpívat, ale rozhodně vystupovat s tím nemůžu, pokud bych nechtěl někoho trestat. Chápu, nicméně tady zase jsme vlastně v tom systému not a akordů, ale já třeba dokážu ty vlastně lidi, co přijdou na ten kurz, naučit zpívat vlastně třeba i svoje písně, takže se nemusí držet nějaký notový linky a zpívají pěkně a dokonce se naučí i intuitivně, jsou zvuky lidi, kteří v životě nespívali. Takže možný je cokoliv, skoro jako to, že děti, když jim některé děti zakrýjeme jim oči a oni přesto vidí a jsou to šokující věci a existuje to. Tak super, ale rozhodně já vím, jak to myslíte, je to prostě určitý příklad, ale tady v tomhletom případu rozhodně mluvit bez impertinencí, říkat, víš co, ty vždycky, nebo nikdy, tak to už samozřejmě nezvedá adrenalin okamžitě, že jo? Ale prostě pokud řeknu, lásko, prosím, uklízej si ty boty, já jsem se teď o ně málem přerazila, není to bezpečný. Konec. A když se naštve, tak je to jeho problém. Do určitý míry, jo? Pokud já do toho nedám ten emoční jed a řeknu jenom strohou informaci a z duše si přeju, aby to tak bylo, protože je nebezpečný, když uprostřed prostě přecíně jsou obrovský boty, tak prostě, anebo já i mám právo něco požadovat, on má právo říct, že ne, ale pokud se vytočí, tak je to jeho problém. Takhle já bych to viděla, protože jinak není možný brát jako zodpovědnost za pocity jiných lidí, pokud já prostě v tom vztahu něco požaduju. Takže tak jako, jak říkám, já to radím takhle a mám to vyzkoušený a musím vnitřně opravdu cítit, abych se do toho emočně nepoložila taky. A pak jim to nefunguje, těm lidem, kteří chtějí vyvolat lítost tím, že oni se naštvou. Já totiž to beru hodně jako z pohledu energetického, protože cítím, co se ve mně děje, když dochází k nějakým emocím a navnímávám velmi silně to svoje tělo, takže vím, jak ty energetické toky jako chodí, že jo? V podstatě je to boj o energii všechno tohleto, jako no. Tak jo, tak jsme hodinu v éteru, tak možná závěrem bychom mohli něco říci. Máte něco důležitého, co bychom ještě měli sdělit k tomuto tématu? No já myslím, že některé ty nevím, patologické nebo vztahy jsou založeny na velmi jednoduchém vzorci. Je to čtyři figury. Jo? Představte si, že existuje oběť a pachatel a zachránář a soudce. A všichni čtyři jsou psychopati. Takže kdokoliv hraje, že je bezmocný, tak je psychopat. Kdokoliv hraje, že má nadvládu nad ostatníma, tak je psychopat. Kdokoliv je ten zachranář, jakoby nutkavě zachraňuje, tak určitě patří také do té kategorie, stejně jako ten soudce, který chce trestat. Oni vlastně hrajou takovou zničující hru všichni mezi sebou. A z téhle hry můžeme vystoupit. Nebýt ani jedno.
když se nám to podaří, tak vlastně ty vztahy získají úplně jinou kvalitu. Ale jakmile tuhle hru začnete hrát v domnění, že něco získáte, vždycky prohrajete. Jsou to profesionálové, ty vás oberou. Takže já bych doporučoval, jakmile narazíte na tyhle čtyři možnosti, okamžitě pryč, a je to taková rychlá pomoc z psychopatických vztahů. Perfektní, na závěr, tak já myslím, že skvělý, a určitě bychom mohli ještě třeba pozvat na vaše webové stránky nebo na nějaké akce, které děláte. Když určitě jsme si tady tak hezky povídali, tak povídejte, co připravujete. Já vlastně mám stránky lust.cz nebo Zdravé vztahy, a teďko v září vlastně budu mít kurz, který mu říkám výcvik, kde vlastně učím lidi to, co jsem se za těch svých, já nevím, 35 let, kdy se tomu věnuji, nebo možná už je to 40, naučil, a které ty techniky mi fungují, jak mi fungují, takže to, a nebo kdyby někdo chtěl naučit hypnotizovat, tak za 5 dní v podstatě, stejně jako Ava naučí každého zpívat, tak já naučím hypnotizovat. Super. A ještě kde se to koná, aby přibližně viděli diváci, kde vlastně se pohybujete? Tyto kurzy teď mám naplánované na Prahu. Takže v Praze, v hezké lokalitě. Super, protože samozřejmě já to vím, ale diváci třeba, co se na nás dívají i z Kanady například, tak nevědí. A fungujete i přes Skype nebo jako vlastně takový ty dálkový třeba konzultace? Ano. V podstatě z hodně zemí světa se mi ozývají nejen česky mluvící jedinci, ale i anglicky, rusky, a dokonce mám i některé klienty, kteří jsou z Ukrajiny, Vietnamci, Číňani. Je to takový pestrý a zajímavý pozorovat, jak vlastně všichni prožíváme podobné vzorce a můžeme je uzdravit úplně stejným způsobem, a to je, jak jste zmínila, tou sebeláskou, tou citlivostí k sobě, a to je vlastně nejlepší recept, který můžeme jako, taková instantní, okamžitá pomoc, sebeláska. Perfektní, tak super, takže jsme se krásně shodli, tak to mám radost. No a děkuju velice za velmi plodně strávený čas a za váš vzácný čas, který jste nám dal, a doufejme, že třeba najdeme ještě nějaké další téma, abychom příště zase předestřeli něco jiného. Takže přeju krásný večer a děkuji, a ať se dílo daří. Děkuju, nashledanou. Nashledanou, díky. Skvělý. Sebeláska, ano, to je lék na všechno, takže já z toho mám velikou radost, že se to tak pěkně povedlo. No a je tady ještě spousta dotazů, které možná necháme třeba i na příště. No a dámy a pánové, já tedy velice doporučuji vždycky podívat se na sebe, proč my vlastně generujeme tady tyhle ty věci a proč vlastně tohle kolem sebe zrcadlíme, protože v nás vždycky je nějaký ten zádrhelík, ale určitě to není o tom, jak některé ženy třeba se učí teďka na různých těch kurzech tantrich a podobně, že prostě mají zůstat ve vztahu, že na něm mají pracovat, a přitom ten vztah je třeba dávno mrtvý a jenom ubližuje a jenom bere, vysává a tak dále. Takže někdy je dobré si poodstoupit a podívat se vlastně na to trošku zvnějšku tím, že s tím člověkem třeba už nebudu trávit čas a podívám se i na svět kolem sebe. Tak děkuju vám za to, že jste tedy se na nás dívali. Já vám děkuju i samozřejmě za to, že nás nějakým způsobem podporujete, buď tedy finančními dary, třeba na náš účet pro naši neziskovou organizaci Spolek Příznaky transformace, nebo můžete i přes PayPal info@příznakytransformace.cz. No a zároveň, kdybyste chtěli, tak si můžete na našem e-shopu třeba něco zakoupit, nějaký propagační předmět, kterým také podporujete vlastně náš tady projekt. A teď zrovna na e-shopu máme nové věnečky do vlasů a také krásné nové hrnečky, a je tam i letní hit za 88 korun do konce srpna. Krásný žlutý hrneček. Jedu v transformaci, poslouchám Příznaky. Takže přátelé, můžete vnímat Příznaky i jako náš projekt, ale také jako příznaky toho, že se měníte a že transformujete. No a já vám přeji tedy, aby vám toto se dobře dařilo a aby třeba i na základě našich videí jste dokázali implementovat do vašich životů změnu. Takže nechť vás provází síla vědomé změny. Dobrou noc.